Dobrý den, jsem Šetran a vítejte u 7. epizody ze série Warcraft 3 Reign of Chaos. Posledně jsme tady skončili kampaň za lidi a Arthas se chopil mrazivého smutku, který mu tak nějak zničil duši a potom v podstatě zabil svého otce a začal pustošit Lordaeron samotný. A teď jsme teda začali hrát za nemrtvý, v první misi jsme teda pospírali nějaký náhodný akolity, nějaký kult zatracených, který se jen tak souhral po Lordaeronu, teď nemám složený. A myslím, že bychom mohli teď začít s nějakýma většíma plánama a první z nich je teda, že chceme tak nějak znovu zrodit keltu záda. Tak se do toho pustíme. Tak jo, kapitola druhá, vykopávání mrtvoly na druhý den na okraji Underholu. Prostě tam Kel'Thuzad umřel, když ho Arthas zabíjel posledně. Co je zase k čertu tohle? Tenhle nevzhledný krám nám umožní převést ostatky našeho mistra. Pak nemůžeme prostě vzkřísit ostatky tam, kde je najdeme. Promiňte, pane, ale bytost s takovou mocí, jakou měl Kel'Thuzad, může být oživena pouze pomocí silné energetické nivy. A v této zemi žádná taková není. Dobrá, tedy vyrazíme. OK, tak jo, cíl je jasný. Co zase? Nenaštvat Arthase a zničit... Zničit co nic nepřátel, ale to myslím, že fajn. Tak jo. A konečně. Máme tady nějaký dárečky na začátek? Vypadá to, že skoro ne. Tak maximálně nějaký beráky, ok. Tak jo. Tak. A asi bych se mohl možná lehce vrátit. Ale věř? Obléhat si stroje? Ok. A tady to je věčné střílí, takže na to nějak extra nemusím točit. A bych se mohl lehce vrátit k tomu tu zádovi. Tady dva hoši asi byste mohli takhle jít do té věže, protože máte plošný damage a dávali byste mě do jednotek. OK, tak jo. A tak Kel'Thuzad teda předtím, než umřel, než ho respektive Arthas zabil, tak byl nekromancerem, což se k tomu dostal potom teda, a co on slyšel ve vlastní hlavě hlas a právě Ner'zhula. A tu, ta duše v podstatě, co teď tkví v této meči. Arthasi, zastav to šílenství, dokud ještě není pozdě. Postup stranou. Už je pozdě. Jsem tu, abych sebral pár starých kostí a nepřeji si být přitom nikým rušen. Mluv, hlupáku! OK, tak usuneme se sem. Necháme ty katapulty to naplatit. Nikdo do nás nejde, perfektní situace. Jo. A předtím teda, než se Kel'Thuzad... Dávej si pozor! Můžeme tady to plošnit? Že by to dovolilo do všech tří najednou? Jo, ok, to půjde. Tak v podstatě on byl součástí Kirin Tor v Dalaranu, byl jeden z největších mageů, hromada lidí a by dala za jeho pozici nevím co, protože to je vážně exkluzivní pozice. A on teda se zvrhnul po tom, co slyšel ve svý hlavě a hlas Ner'zhula, který mu teda nasliboval nesmrtelnost a takové věci, že se toho chytnul a využil všechny své prostředky, všechny peníze, co měl a k tomu, aby a začal tu pohromu, což teda myslím, že znamená nakoupit v Underholu nějaký společnosti a začít rozvážet a právě tu pohromu mezi lidi, což se nakonec stalo, vyšlo to, armáda byla stvořena a my jsme nějak extra se nemuseli starat, protože máme spoustu nemrtvých. OK, tak jdeme do toho paladina. A ty stroje pošli dál. Že jsme tě kdy nazývali bratrem. Vidím, že byla chyba přijmout do našeho řádu rozmazleného prince. Ha? Nesměšnil si stříbrnou ruku. Když tak koukám na to jméno, to je Carmina Dyerově. To je jeden z prvních paladinů. Teda oprava, byl to jeden z prvních paladinů, už je po něm. Ups. OK.
Tak jo. Smátí všechny budovy, najít všechny věci a pojedeme dál. OK, všechny budovy zmácený. A nic tam nebylo. Tak jo. Naběhni tam a... Hurá. A teď půjdeš se mnou, nekromance. Síla, které si kdysi sloužil, tě bude znovu potřebovat. Říkal jsem ti, má smrt byla bezvýznamná. Co je to? Co pak teď slyším mluvit duchy? To jsem já, Teltuzad. Měl jsem pravdu, nezmýlil jsem se v tobě, princi Arthas. Trvalo ti to dost dlouho. Ostatky jsou ve značném stupni rozkladu. V takovém stavu by cestu do Kvel'Thalasu nevydržel. Kvel'Thalas? Kvel'Thalas? Ano. Jedině moc sluneční studny vysokých elfů dokáže Keltuzada vrátit zpět k životu. Takže co je třeba udělat? Musíš z pevnosti Paladinu sebrat velice zvláštní urnu a umístit do ní nekromancerovi ostatky tak, aby byly po cestě dobře chráněny. Jak si přeješ? No je, ty chondrius mohl odpovědět na všechno. Tak to dopadá, když člověk spoustu let je v nepřátelské zemi a sbírá informace. A nemůžeme náhodou? O je. Nepotřebujeme nekropoli rovnou tady. Obsadíme důl, paráda. Ano, pane. Zkáza vzniká, když se vyčerovávají budovy nemrtvých. Ty krásuka, tu zatím radí. Budovy se vyčerovat pouze na zemi, zasažené pohromou. Jo. Jedinou výjimkou je nekropol. Má pravdu, ok. A počkat, co ten začarovaný zlatý důl? To je taky výjimka, ne? Ok, tak jo. Nejprve zamořit strašidly, než z něj akolité mohou začít těžit zlato. Já už zamořujem, Nejsem si jistý, jestli bych měl někam vyběhnout, protože ty nemrtví mě přijou strašně slabý. Slyšel z gule, jsi slabý. Tak jo. Radete těžit. Mám jediné přání. A jdu začít stavět něco, a nebo taky ne. Stojí na zemi, zamořené pohrom. Natěžit? Rychleji se jim vrací zdraví. Osud je spečet. Se na druhou stranu ty nemrtví se mi líbí, protože potřebujete jenom jednoho stavitele. On začne červou, on se to začne stavět a nějak extra, nepotřebujete jich i víc a on jde zase zpátky těžit, takže pět akolitů takhle na tábory úplně to perfektní, mám takový pocit, že nic nějak extra víc není třeba. Vyčarování pohřebiště přinese armádě nemrtvých další čerstvé mrtvoly. Ují! Čarování pohřebiště. Dokončeno. Jako kdybychom nezabíjeli málo tyho nepřátel, tak můžeme ještě postavit budovu, která nám dá mrtvoly. Dokončeno. To je výzva. Gůlové těží pro armádu nemrtvých dřevo. Všimnul jsem si. Čarování. Aha, základna vybudována. Teda ještě přistavu nějaký věci navíc, ale vlastně máme jako zotovej. OK, teď když nás někdo naběh, abych se docela podíval. Rychle jenom děláme tady takovou průzkumnou akci. Koukneme se, co nás tam bude čekat. Jo, to půjde úplně v pohodě. 98 za jednoho, to je ončo. Já, co to bylo? Uje, žulový golem. Pojď sem, frajere. Hoje, to on se jak ještě regeneruje. To by šlo. Ty krás, víš co? Vezeme katapulty, než nám tady umře Arthas. A on to zatím snad bude tankovat. Možná, že by tě i mohl dát popravdě. Celkem za to. Máme docela dost poušnů, než sem dojedou ty katapulty, jak to asi bude tam. Hoje, čím ještě k energie. A má na 150, celkem dobrý, okej. Co zase? Mluv, hlupáku. Tak jo, nová nálož armády, hotová. Jsme si mohli jaký podívat, kam tady tím směrem, co tady potkáme. Náhodná skupinka kouzelníků, nebo čo. Hoje, kouzelníci absolutně netušej. Tak, něco pěknýho? Level up. OK, to by šlo. A dáme asi...
Máme druhou úroveň cíšky smrti. Zdravím, Moši. Ty katapulty vzadu. Co to má za paladina? Baldur Bright, OK. Ten je v pohodě. No, rozsekáme. Odporný zrádče. Nejsi hoden toho, abys nosil jméno svého otce. Nechápu, jak se za tebe mohl Ater zaručit. Přišel kvůli tobě o svou čest, když ty jsi tu svou pustil po větru. Zasloužíš si strašlivou smrt, hochu. To je borec, ty. Jakým kecelý. Není hoden nosit jméno svého otce, tyjo. Vezmeme si jméno Lich Kinga. To bude ono. No jo. Férovka vždycky zabere. Stěl neprocne další štít. Tam. Tak. OK, poslední barák zničený. Nic jsem tady nepotkal, nějak extra významnýho. A tady jsem viděl hrob, třeba z něj dokážeme něco vytáhnout. Co? A to si? A? Jakýho bojovníka? Ne? Nekromace? Nic takovýho? Dobrý, OK. Tak ne. Případně popojedeme dál. Tak jo, steč. Zlomila Aterovi srdce hochu. On by bez váhání položil svůj život za tvůj. Takhle se mu ty odvděčuješ za jeho věrnost. A je po něm. Dobrý. A já mám rukavice z pěchu. Ještě dobrý. Pořád dobrý, pořád lepší. OK. Tvůj otec vládl této zemi po 17 let a ty si ji dokázal obrátit v prach za několik dní. To je velmi napínavé. Odevzdej mi urnu a já se postarám, abys zemřel rychle. V urně je popel tvého otce, Arnas. Chtěl bys je ještě jednou zneuctít, než obrátíš jeho království v Niveč. Nevěděl jsem, co v ní je. Ostatně na tom ani nezáleží. Buď jak buď, vezmu si to, kvůli čemu jsem tady. OK. Jaká je strategie? Je to 10-levelový paladin. Zautočíme na něco jiného, počkáme, až mu spadne štít? To by mohlo zabrat, OK. Co zase? Nejdřív co budeme. Běž do ní. OK. A utíkej. OK, spadl mu štít, jdem do ní, jdem do ní, jdem do ní. Tuk. Co zase? Konečně. Oh yeah, to je ono. Dám ty katapulty. Co tam rifulte. Oh yeah, končí, neví. OK, tak nekončí, tak ví, trochu. Stač. Končí, oh yeah. Síla katapultů. Přeji, aby pro tebe měli v pekle připravené nějaké velice speciální dostupnosti. Těžko říct. Stejně mám v úmyslu žít na věky. OK. Aha, já musím ještě získat tu urnu. Paráda. Tady mi nikdo porozí. Znamená, že se tady můžu taky porozjídnout lehce. Co zase? Prohlídnout nějaký bedny, prohlídnout nějaký stany. Ideální situace. OK, našel jsem si tak ochrany. Bude možná lepší, než tady ty léčebný lektvary mít u sebe. Tak jo, ráda. Úkol splněn. Skvělá práce. Konečně se můžeme vydat na cestu do Kveltalasu. Nic mu neříkej. Jen ty sám mě můžeš slyšet. Pánům děsu se nedá věřit, oni jsou žalářníky krále ličů. Všechno ti povím, až znovu vkročím na tento svět. OK, a tak mu nic nepověděl. Oh, je. A s tím ruka ty mě přehnala skorem, protože měli útera, jo. Safra. No nevadí. Schromáždění pánů děsů. Mezitím v citadele pána děsů někde ve splitém podsvětí. Mimochodem,
Páni děsů jsou žalářníky krále ličů, takže hlídej, abyste dostal z toho ledovce. Jenomže ten meč mu tak nějak už se odtamtud dostal, takže tak nějak možná, že se pokusí zničit. Já bych to asi udělal, kdybych měl zbytek těla ujezděný někde v ledu. Taky jeden důvod, proč Magganis umřel. Pokračuje vše podle plánu, Tichondrie? Lord Archimond si žádá zprávu o pohromu. Mladý rytíř smrti krále ličů si vede velmi dobře. Dalo by se říct až příliš dobře. Nic bych za to nedal, že Ner'zhul měl pro toho nového šampiona ještě jiné. Z dlouhodobého hlediska lidé neznamenají zhola nic. Ner'zhul se už teď neodváží podkopávat naše území. Jediné, co nás teď zajímá, je, zda pohroma splnila svůj účel. Archimond nám nechá setnout hlavy, jestliže neudržíme kontrolu nad současnou situací. Ani král ličů, ani nemrtví posluhovači nemohou ohrozit návrat legie. Postarej se, aby tomu tak skutečně bylo. Lord Archimond jen velmi nerad toleruje chyby. Detail zepředu a můžeme jít dál. OK, kapitola 3. Do říše věčnosti, o 6 dní později, nedaleko zalesněných hranic Kveltalasu. Ach, úžasné. Věčný Kveltalas. Naposledy jsem tu byl jako malý chlapec. Úžasný, stromy a řeky. Dej si pozor, elfové nejspíš číhají někde v záloze. Slabí elfové mi starost nedělají, nekromance. Naše vojsko sílí s každým nepřítelem, kterého zabijeme. Na to se vyplatí. Nebuď tak sebejistý, rytíři smrti. Elfy nelze takto podcenit. Máme nekromancery, dobrý. Uvidíme. Přiveďte zajatce. Kde je vchod do tvé země, elf? Do Kveltalasu se nikdy nedostaneš, hříšný princi. Sami stromy brání naše hranice a naše hlavní město chrání očarovaná elfí brána. Vaše vyumělkované brány mě nezdrží o nic víc než ty stromy, malý elfa. Přivezte povostěl. Děláme si vlast. Čistá práce. Energie tohoto místa jsou silné. Zapte elfy, budovy srovnejte se zemí. Tohle místo se výborně hodí pro vaši základnu. Jde mi potěšit. Nemrtví se blíží. Varujte hlíd. No je. Energie tohoto místa jsou silné. Není to vůbec tím, že tady máme zlatý důl. Nikdo nejde? Ok. Tak jo, dostáváme se do Kveltalasu. Města, nebo respektive země elfů. Mohli jsme si k tomu něco říct? Určitě. OK, tak jo, takže Kveltalas existuje hodně dlouho, jo, je tisíce let v podstatě. Byl založený organizací Highborn, urozený elfové, který teda způsobili tak nějak katastrofu ve světě, rozdělení světa a stud na věčnosti, takový věci. Mé jméno je Sylvanas Windrunner. Generál hraničářů Stříbrného měsíce. Jo, hned kontě s masakrem. Okamžitě se obraťte zpět. Obracet se budeš ty. Do tvé země přišla sama smrt. Udělej to nejhorší, co můžeš. Jo, vyvolení další jednotky a s masakrem. Království je chráněno našimi nejsilnějšími kouzly. Co říkala? Čarování. Žijí s masakrem? Přesně tak. Tak jo, kde jsem to byl? Urození. Jo, ty teda založili tady tu zemi, protože oni byli tak nějak závislí na maně, takže je Malfurion vyhnal a
Oni se tak nějak přestěhovali tady sem. A potom teda, a tady teda někteří z nich umřeli na nedostatek many nebo něco takového v podstatě. A měli strašný problémy s tím. A to taky se projevilo teda na jejich vzhledu, že už nebyly nesmrtelný jedna věc. A taky ztratili takovou tu odolnost vůči přírodním vlivům. Některý z nich se smrskli, některý z nich umřeli. A proto teda nejsou tak vysoký jako některý další elfové, který snad tady taky potkáme. Tak a oni teda se tady usídlili a zanedlouho na to, já udělám ještě jednu tady tu. A zanedlouho na to teda je napadli trolové, který tady taky žili. A ta válka mezi trolama, konkrétně kmenem Amanis, trvala celkem dlouho. Oni je sice napadli, oni je odrazili, protože měli pořád ještě nějakou sílu ze studny věčnosti, jenomže to vyplejtovali při tom útoku a nějakých tisíc let míru. A trolové zautočili znova a to je dohnalo teda celkem do úzkých, protože byli na pokraji vyhnutí, takže se obrátili na lidi a uzavřeli s nima dohodu, že pokud jim pomůžou, protože byli vážně zoufalí situaci, tak jim věnujou 100 mágů vycvičej v podstatě v umění kouzlit. A na to tehdejší král a vládce teda přistoupil, což byl Thoradin, a porazili troly, zahnali je, zničili v podstatě celou jejich říši a několik zase tisíc let trolové vůbec absolutně netušili. Tak jo, takže to by bylo. A v podstatě a potom teda, co jsme porazili znova troly, respektive co elfové znova porazili troly, tak v podstatě oni vybudovali takovou magickou obranu, jednak protože chtěli skrýt svý magický síly a jednak protože chtěli mít obranu proti trolům. A ta magická obrana teda se skládá z runových kamenů, který vytváří bariéru kolem Kvel'Thalasu. Je to přesně to, co o čem mluvila. A třeba se o tom dozvíme blíž, čím víc v podstatě začneme napadat. Tak jo. Oje, drahocené mrtvoly. A je potřeba pozbírat. Já bych docela bral druhý zlatý důl, jenomže nemám nějak extra velkou armádu na to, aby jsme tady uhlídali tady to stanoviště úplně na pohodu. Možná, že uděláme jenom takový průzkumný tým a vydáme se kouknout, jestli náhodou nepotkáme nějaký věci zadarmo. OK, tak jo, tak jsem teď prošel teda většinu mapy a všechno je to zastavený tady těma stromama, takže se... Tady něco navíc, OK. Takže se nejdřív musíme probourat přes ty stromy, je to teda zastavený tady, je to zastavený tady a je to zastavený na tom místě, kam jsem právě teď dorazil. A tam bychom se mohli podívat, protože jsou tam nějaké speciální věci. Já jsem mezi tím teda nazbíral hromadu mrtvo, všechno jsou to gulové, protože je to z pohřebiště. OK, cesta otevřená, pošleme tam skeletony. Tady nekromace náhodně... Odolávají naší invazi. Vážně? Je to přijde celkem v pohodě. Dávej si pozor. Oje. Na čem je lektvar? Nic moc. Tak jo, jdem to začít ostřelovat. Tady udělám díru, myslím, že to asi bude jak... Tak, tu zhruba nejlepší. Možná, uvidíme. OK. Co zase? No hurá na ně. OK. Máme něco ve skřetním obchodě? Standard. OK. No, že i ten standard by se hodil. Bych třeba mohl prodat. A i to koupnout si, koupit si manu. Třeba bylo lepší. A věž. A víc než věž. OK, tábor. Tak jo. Tak rovnou útok. A hoši, vy můžete začít produkovat tady kostlivce. Takových kostlivců, OK, to bude stačit. Tady přiběh vodil modrej, ale jinak to vypadá teda, že jsme zmasakrovali celkem dost výrazně. Že mít jednu skupinu jenom skeletonů, který jsem právě vyvolal, se asi vyplatí, asi tu taková síla, která zničí úplně všechno.
Dost dobrý. Tak, co pak se skýňová tady? A konečně. Nějaký obránci elfu. Oprava, nějaký mrtvolý elf. A? To by šlo. No, jako jaký speciální oblast? To jsem se možná sem mohl dostat, nebo spíš se teď dostanu tam. Schválně, co tu máme? Gnoly, oje. Já budu mít něco lepšího, než, ty, než ta první skupinka gnolů, kterou jsem zabil. Prsten ochrany, oje. To je mnohem lepší. Tak jo, můžeme spotřebovat manu. Máme prsten, super. No, jsou ale asi zpátky. Někdy. To se celkem dává, popravdě. Dáme jednu návku nemrtvých na ní. Tak vidím. No jo. Českoslivců ho vždycky tyjo, takhle přetlačí misku váh na naší stranu. Možná, že je použijeme jako takový průzkumný oddíl a pošleme je dopředu, než se mi tady udělá zlatý důl. OK, vidím tady nějakou věž. Konečně jsme se dostali k elfí bráně. Ne, ne, to je jenom, to je jenom průzkumný oddíl, v pohodě. To není skutečný útok. Ty borci se za chvíli rozpadnou, já to tady chci jenom proskoumat. Vidím dvě věže zatím. No tady jdu, tady je další pár věží. A to je poslední kostlivec. OK. No je, zřídlo many. Jak příhodné pro nějaký nekromancery, který by třeba potřebovali, dejme tu manu pro vyvolávání dalších mrtvů. Jo. Co je šílená člověk tvrdý, ne díky. Tak dáme útok na tady ten malý tábor. Snad to je úplně v pohodě. Ne, to bude taky v pohodě, protože já mám teď ten druhý. OK, úplně bez stresu. Tak jo, zahájíme útok. Myslím, že není potřeba nic extra čekat. Tady rovnou vymlátíme. Dáme sílu tady nekromanceru, proto tady povozí tělo, mají mrtvoly v sobě v podstatě. Myslím, že to je úplně v pohodě. No je. S každým padlým zvyšujeme sílu. Haha. Je krás, už mám skeletonu víc, než dokážu nabrat do party. To je dobrá férovka, tyjo. Jo, je. Já myslím, že tohle asi bude celkem v pohodě, tyjo. Ty nekromanceři vážně udělali velký rozdíl. Oproti tým minulý misi, ty skeletoni dávají jako něco. A je to tam, OK. Ta základna vymlácená. Falachna, postupte k druhé bráně! Stáhněte se! Elfí brána padla! Kupředu, mý bojovníci! Kupředu za vítězstvím! OK, tak jo. Takže to by bylo teda všechno za tady tu misi a za tady tu epizodu. Takže děkuji, že jste se na ní podívali a s Klárou konečně mám lepší skóre, jo. Super! Nemrtví jedou.